My jsme firmu založili v podstatě s mým bývalým manželem, jeho kolegou, těsně po revoluci, hned v roce 90. A založili jsme ji, protože jsme chtěli spolupracovat se společností Oracle, že jsme chtěli dodávat řešení do malou obchodu. V těch začátcích to bylo opravdu hodně hektické a já když si vzpomínám na tu dobu, že jsem vlastně si hrála na ředitelku, zároveň jsem byla uklizečka, zároveň jsem dělala objednávky a zároveň jsem teda vystavovala faktury, pokud náhodou bylo co vystavovat. Měli jsme obrovské štěstí, protože v roce 92 sem přišel americký Kmart, který se pro nás rozhodl právě díky tomu řešení Oracle. A my jsme s Kmartem potom spolupracovali téměř výhradně až do roku 96, kdy Kmart prodal vlastně své operace řetězci Tesco. Někdy kolem roku 97 jsme dostali zaplaceno za licence právě díky tomu transferu mezi Teskem a Kmartem, které jsme nikdy Kmartu nefakturovali, a ty jsme uložili tedy do Univerzál banky, která následně velmi rychle do půl roku zkrachovala. Já jsem tehdy vlastně požádala jednoho našeho nového zákazníka o určité zálohové plnění a tehdy nás to zachránilo. Ten vlastní rozvoj té společnosti nastal po roce 2000. Bylo jasné, že se musíme koncentrovat na služby a že se musíme koncentrovat na to hledat nové zákazníky pro to naše produktové portfolio. A začali jsme působit daleko intenzivněji v zahraničí, především v rusky mluvících zemích, a na výsledcích firmy se to projevilo velmi pozitivně. Když jsem se přistihla u toho, že se mi třeba nechce do některých obchodních jednání, tak jsem dospěla k závěru, že už bych mohla té firmě škodit a že je zapotřebí daleko víc přesunout ty pravomoci na management. V té době jsem dostala nabídku, abych šla kandidovat na prezidentku Svazu obchodu. Já jsem teda zvolena byla, padlo na mě neskutečné množství povinností. Jsem přesvědčena o tom, že člověk, který se ve společnosti realizuje a vydělá nějaké peníze, by v určité době měl té společnosti taky začít vracet. A to je můj případ s mateřskou školou. Prostě školka je skvělá, dneska už funguje bez mých dotací. To znamená, že je samofinancovatelná, není to biznis, který by jako bylo opravdu, že by to bylo na nějaký extra výdělek nebo něco takového pro investora, to rozhodně ne, ale je to něco, co mě vždycky, když tam přijdu, hřeje u srdce.